Zdravím všechny šílence, je tady Jounimo a vítejte u dalšího videa ze serveru Undermine u, teď se nepamatuju kolikátého dílu, ale to není důležitý. Tak a dneska my to máme hodně na práci, budeme se věnovat i odloji, ale už ne žádnej redstone na to, už je to skoro hotový, ale zkusíme si chytit nějakýho moba místo těch armor standů. Nevím, jak to dopadne, uvidíme. Ale co se tady změnilo, byl před pár dny, dá se to tak říct, byl livestream, kde jsem konečně doplácal listí na tenhle strom. Jo, nevím, asi moc záživnej stream to nebyl, nevím, ale už to listí je všude, akorát mi chybí, já jsem se teda od té doby na to ne... Nic jsem s tím nedělal od té doby, ale no, ještě to listí není tady, ale je z toho důvodu, že tady bude dřevo jako větev a pak to už jakoby doflákám jenom to listí, ale všude už by jinak mělo být, jo, něco jak je tady, budou takhle větve, že už ty tady a takhle, no a pak to budu ještě tvarovat, aby to mělo, aby to bylo ještě hezčí, zatím to vypadá, tak to... Kam ještě to není hotový, ale už jsem s tím po x měsících jako konečně pohnul. Díky tomu streamu, že mě napadlo, že bych to mohl zastreamovat a jo, vidíte, tady jsou třeba takový ostrý rohy a tak a to všechno ještě trošku změním. Já jsem jenom potřeboval, říkal jsem to i na tom streamu, já jsem potřeboval jenom prostě to naplácat, nějak to listí tam a ten tvar se pak ještě bude řešit. Tak, čekaj, ještě se podíváme. Jo, takže už to pomalinku bude mít tvary. Tak, a my se dneska budeme věnovat, jak vidíte, tamhle odloj. Už je skoro hotovej. Víte, už je skoro hotovej. A dneska jsem tady dodělával střechu a i to zdobení těch zdí, jak můžete vidět. Ještě mi chybí tady něco. Nevím, jak to stihneme, že tak budu hodně stříhat, ale chtěl bych dodělat tady to zdobení. Tu střechu ještě musím domlasknout. A pak chytit nějakýho toho moba. Tak, já vám to můžu ukázat, jak to vypadá zhruba. Tu střecha, jako ta střecha je vždycky skoro to nejdůležitější z těch, na té stavbě, že pokud, to mám říct slušně, pokud se vám nepovede střecha, tak to hned vypadá divně. Já myslím, že takhle je to dobrý. Jo, tamhle mám ještě schod. Ještě mi tamhle chybí, ještě mi chybí tady to jakoby rádoby okno ještě na těchto stranách, to ještě doděláme a tady jsem to chtěl ještě o jednu zvednout, jak to bude vypadat. Mrkneme na to, už nemám moc perel, vynikající, nevadí. Musím říct, že už jsem rád, že už to bude prakticky hotový. Jo. To jinak to zdobení vypadá takhle. Vlastně z téhleté a z druhé strany je to stejný, akorát z téhle strany je to jiný. Jakoby, no, abych řekl pravdu, jakoby s něčím spokojený jsem, s něčím méně, ale asi to už takhle nechám. Vypadá to nevšedně a o to šlo, že jo, o to šlo. Já jsem ani neplánoval přesně, jak to bude vypadat, ale přijal jsem na nějaký sloupky, že jo, taky osvětlení, aby to trošku vypadalo rád by střížku. Teď jsem dal zase redstone torčky, nevím, uvidíme, co tam dáme, nebo to tam takhle necháme. To se uvidí, ale dneska už žádný redstone, protože vlastně to zapojení už je prakticky jakoby hotový. Prosím tě, odbuk, vidí mě, děkuji. To zapojení je prakticky hotový až na, no vlastně jo, hotový, až na to, že jo, no je to prostě funkční, já vím, že mi třeba Spamix a Benjety mi ještě posílali, nebo, šmarja, nemůžu mluvit, že mi posílali ještě jakoby nějaký návrhy, ale já už to nechám, jak to je. Fuj, teď mi úplně zaskočilo. Jo. Tak, doděláme tady toto. Jo, tady přijde Glovestone. Tak, nemám jedno.
Bude chybět jeden schod, jako vážně. Sakra. Tak si uděláme 2 miliontej osmý krafták. Tak, ještě si udělám pár schodů teda. Hop, jo, on tam ten schod je, no to už je jedno. A šlem na to, tak teď já to tady musím, jo, super. Já jsem sem chtěl dát jakoby něco kamennýho, aby to nebylo tak nevšední, to je nějaký jiný. Tak ještě jednou, jsem na růžek, jo, dobrý. Jo a ještě tady, dobře, si pomůžeme. Ještě takhle, tak, tohle pryč, výborně, super. Jo, já jsem to střechu chtěl ještě, jo, tady to dám taky pryč, tak. Já jsem to chtěl trošku, aby to nebylo jenom tak tmavý, tak jsem sem dal jakoby rádoby toto kamenný a vypadá to celkem dobře. S tou střechou jsem celkem spokojený, asi mohlo to být možná lepší, ale já už to tady dělám dneska celý odpoledne a už jsem z toho úplně nepryšky, je stačilo. Tak, teď já chci ještě tady chci to o jednu z, no tak. Tady to chci o jednu zvednout, to znamená, že tohle půjde pryč, tohle půjde pryč, tohle půjde pryč, tohle půjde pryč. Jak to bude vypadat? Ono možná už to bude moc, ale já nevím. Tak, tak a tak. Tohle taky půjde pryč, tady to ještě o jednu vejš. Tak, tady budou schody až tady. Hop, hop, tak. A přemýšlel jsem, že bych sem dal tohle světlý, takhle, aby to trošku rozbilo. Nejsem si teda jistý, jak mám tady tyhle ty špičky, jestli to je úplně vhodný, ale co už, já jsem to někam dal? Ne, nedal, ale nevadí, zkusíme to, to už to pěkně pak když tak zbourám, to už na tom nesejde, takhle dát tyhle ty světlejší, ještě, aby to nebylo takový jednolitý, tak, tak, ještě tady, no tak ne, dobrý. Tak, no a uvidíme, jak to bude. Tady možná ještě s half sleby. Sleby, chtěl říct, ale to je fuk. Tak, jo. Já bych řekl, že takhle to není špatný. Ono, takhle je to prd vidět, jo, ale tam právě ta dominanta je až právě z té větší dálky se na to musím koukat. Jo. Hele, to vypadá dobře, jsem spokojený, jo, o tu jednu to chtělo zvednout, super. No, to je pořádná střecha, teda doufám, no, a už to měnit nebudu. Pardon, jo. No, já se pak napiju, až to stopnu, že nějak flí. Jsem nějaký blblblbl. No nic, to je jedno. Já myslím, že takhle dobrý. Jo, jsem spokojený. Z té dálky to vypadá fakt dobře, ta střecha. Taková, jakoby mohutná. Fakt se mi to líbí, dobrý. Jsem s ním spokojený i tady ty cobblestoneový tady seděj, jak ten, jak zadek na hrnec. Tak. Super, to jsem rád. Jinak jako můžete vidět, že ten odloj samozřejmě běží. Přidal jsem tady blikátka, že blikají vlastně tady ty redstone torčky a pak tady ty dvě světílka, když jsou vyjetý. Jo. Předělal jsem tady, to bylo ještě myslím i na tom streamu, dal jsem sem zábradlí, protože sice ty mozaiky jsou trošku vidět, ale jiná možnost, jak by to, jak by byly co nejlíp vidět, prostě nejde. Takže už to takhle nechám. Možná jsem si to představoval jako krabátek jinak, ale už stačilo. No a my... tak, počkej, já si tady odložím, co bude. Možná, jo, počkej, nějaký bloky třeba budu potřebovat. Tohle. Je možný, že ještě nějaký detaily jakoby tam ještě přijdou, ale to už... Tak jo, a já jsem si... sakra. No dobře, no. OK, tohle budeme potřebovat. Zkusíme, mám jenom jeden name tag, takže budeme chytat jenom jednoho moba, bohužel. Tou druhého, to si pak musím vyobchodovat name tag. Ale já potřebuju kovadlin.
A už jsem našel tady, on má i enchantovaný luk, tak pojď. Pojď sem, pojď. Pojď za mnou. Doufám, že nebude svítat, to by byl průšvih. Dělej, pojď sem. Halo, tady jsem, pojď. Come on, pojď. No, super. Pojď, pojď, pojď. Jeden. Ne. No, hurá. No, no, no. Já jsem věděl, že to bude bolet. Pojď sem. No, ježiši moje. Pojď. Au. Au. To je vynikající tohle. Si máte, kdybych tohle dělal s creeperem, tak jako to v životě, to je bez šance. Au, děkuji. Dobře, to je dobrý kulomet. Au. Hej, tak. Jeď. Ne. Ale mi nedespavní, ještě tě nemám pomenovanýho. O, děkuji. A mi mě neschoď. Ježiš, on se čestí do kolečka. Ne, pojď sem. Stoj. Ne, tady jsi blbec. Jo. Ne. Tam to musí být dřív než ty. Jedeš. Jo, rychle. Čekaj, já to tady musím něco roz... Ježiši, no to tady blbne. Ne. Oh, super. Jsme se tomu vyhli. Au, děkuji. Oh, dobrý. Super. Proč je to tady takhle? OK, to asi není úplně ono. Tak, to musí být takhle. Tak, wow, co to bylo? Jo, jsem dobrý. Tak o co jsem přišel? Ještě o nic. Tak a prosím tě, já ti tady dám name tag. Hop, kostě jedna, nech mě. Děkuji, oh, to byla nádhera. Tak máme, hurá, máme jednoho. Já jsem mu chtěl zkusit dát ještě brnění, ale nevím, jestli ho veme. Prum, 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 prum. A to asi ne v tom vozejku. Je, veme, haha, ty jsi hodnej, ale prosím tě, děkuji. Ještě toto a toto. Ne, pojď sem. Vemeš si boty? Ty jo, ten je úplně hodnej. Vem si kalhoty ještě, prosím tě.
A je? Oh, tak je komplet, teda. Místo čepice. Tak. Tak to je jeden mob. Oh, děkuju. Nádherný. Kde mám to říct tady? Jo, já to teda tady zavřu. To je komplet. Tady to si tady ještě nechám, protože já musím sehnat ještě jeden name tag potom. To už nebude teďka ve videu, protože prostě nebude. Tak, au. Tak já musím zapojit ten obvod, aby to zase fungovalo a uvidíme. Prosím tě. Ne, děkuji, já jdu pryč. Až na tebe, už jsem se lek. Tak, tady mám někde žebřiň, tak super. Jak jsme, ano, to bude teďka trošku hyzdit, počkat, já to dám pryč, jenom ten kousek, stejně, aby to bylo trošku vidět, dobrý, tak, jsem zvědavý, jak bude vidět, jo, za chvíli by měl odstartovat orloj, myslím, pokud se nemýlim. Možná, nebo ne, jo, ano, super, je tam, no, je vidět tak nějak, no, ale je tam, má to brnko, ten look, to je krásně vidět, super, není to úplně ideální, no, ale, to už s tím nic nenadělám, ale dobrý, máme ho tam. Ještě nám pak tady chybí jeden, tam možná dám nějakého zombíka. No, ale říkám, nemám ten name, tak i když kdybych mu hodil nějaký brnění, tak by asi nedespavnul, že jo. Ale radši ho pře... nebo despavnul, no, radši to nebudu riskovat. takže, no dobrý, no, trošku se otáčí. By se hejbal, aspoň to by bylo fajn. No, nevadí, ale dobrý. Dobrý, super. Tak, to jsem rád, že to by šlo docela dobře. Tak, jo. Až půjdou hodiny na nulu, tak odloj skončí. Tak, no. Já se podívám, jak to máme s časem. Oh, krása. Ta střecha strašně líbí, se mi povedlo. Málo kdy si něco chválím, ale tohle se mi fakt líbí celkem. Je to dobré. Já se podívám, jak jsme na tom časem a uvidíme. Tak, přátelé, já jsem se přece jenom rozhodl, že si ještě tady s váma seženu ten jeden nametag a zkusíme chytit ještě zombíka. Pravděpodobně to chytání toho skeletruna trošku sestříhám, aby to nemělo moc, že už máme nějakých 25 minut, tak aby to do těch 35 minut maximálně bylo to video, snad se mi to povede, no to uvidíte, já to ještě nevím, ale skočíme si tady k Pidimu do jeho ultimátního marketu s vesničánama. Mám, moc emeraldu nemám, ale mám jich 48, tak doufám, že na jeden name tag to bude stačit. Já vím, že pědi si tam nechává jenom ty nejlepší, takže předpokládám, že tady bude mít nějaký dobrý za dobrou cenu. Čekaj, ještě musím najít, kde on to má. Ne, tady ne. Kde má ten vesničátor? Ten, ne. Tak ještě níže. Tady nic, mi hrabe trošku klasika. Počkej, kde on to má? To je krásný, a tady má tu jeho farmu ultimátní, ok. Mám tady 25 fps, to je super. Au. Padám, ok, jsem spadl, ale to nevadí. Jo, tady má kočku, to je hezký. Au, jedno. Ježiš, já jsem se zase upadl. To je paráda. No, to jo, já jsem se tady ztratil, jo. Tak já, až to najdu, tak dám vědět. A tady, já jsem si říkal, já jsem
blbě zahnul a už to bylo. Tak, teď musím najít. Jo, kdo nabízí name tag, já vůbec nevím. Jo, tady bude mob trapka ještě, výborně. Super. Čekat. Kurňa. Který má name tag, no, tak já to ještě budu muset střihnout, protože bych tady běhal 10 minut. Takže moment. Už jsem je našel, oni to mají ty knihovnici. Tam měl za 22 emeraldů, ten má za 21, to je dobrý. Tak si mám toho nejlevnějšího. 22. To je asi hodně podobný. Je to jedno. Tady má za 20 dokonce. Ty mají za kolik? Ta 20 taky, hele, tak já jsem mu tady dva, ne, jak se name tag, ale. Tak, bylo mi 8 emeraldů, ok, nevadí, ale máme name tag. Já se teď přesunu zpátky domů, když se zase nezobloudím. A budeme chytat zomboně. A už se blížíme k sobě, jsem šel na blbou stranu, to jo. Ale nevadí. O, jo, takhle, to je bomba. Akorát ty stěny ještě, no a to už taky udělám za kamerou, to už fakt, už vás s tím odlením štvát nebudu. Dneska už jsem to chtěl, abyste viděli, jak to vypadá skoro hotový. Nebo možná bych mohl ty stěny tady nechat takhle, no a to nevypadá, já něco vymyslím ještě. To už je detail, jo. Fakt jsem nad tím odlením tady strávil x dní. Takže asi tak. Já to musím stihnout, než skončí, než začne noc. Počkej, dlouhá je noc. Tak, jsem hop, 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 hop. Jo, a to není ono, protože musím ještě vyjít. OK. Ty máš sam. Tak, takhle. Teď to zase zbourám. A vím, prosím tě, nech mě. Jo, dobře jste se střelil, děkuji. Ale prosím tě, já jsem si tady vemu. Co? Ty jsi sundal tu hlavu? Jsi normální? Ne. Au. Ježíš, tady byla tata, on si vzal. No. On si vzal tutu, no nic, tak tu hlavu zkusíme dát zombíkovi. Oh, to je střevo. To je střevo, jo, to tady musím zase vypojit, no, zase nemám místo. Tohle nepotřebuju, tohle taky ne, tak, prosím tě, já ti tady jenom vypojím toto, děkuji. A tady nejsem, dobrý, pohodě, tak. třeba jsem, to je fuk. Tak, jo, mrkev, to je vynikající pomenovat, ale to bych asi, myslím, že ani ne to. Tak, a budeš se jmenovat třeba, třeba, George Schoolny, jako George Schoolny, tak, George Schoolny, tak, třeba. Ne, jedno. Dobrý, a jdeme, nebo ještě nejdeme, on je asi den. Tak. Není, je noc, no paráda, tam tadadá. Super, jo, počkat, já bych tady mohl zapojit ty koleje. Jo, nemohl, počkej, takhle, takhle, ha. Mohl, jo, počkat, já sem dám toto. Jo, ať to tady zase. To udělám až pak. Na to kašlu. Jeden, dva, tři. Aha, malo kolejí, jo. Okay, tak já sem dám.
Dobře, tady jenom toto. Jenom taky tuhle teda, no, málo kolejí. Jenom tuhle, tak super. Je, jenom se zase tady přehazuje, co to je toto? Podle toho blikání? Aha, já to tam mám nějak divně zapojený. No, to nevadí. To nebudeme řešit. Dobře, tak to tady musím... hop. Tady zapojit a... ještě tady to musím zapojit. Nic, já to střihnu a až zase budu mít nějakého zombíka, který ho budou chytat, tak se přihlásím. Okej, jak to tady trošku nevyšlo, jsem tady sešel za kopeček a bylo tady asi 80 000 creeperů. Ale nevadí. Počkej, takže ty se zhytnul, takže tebe zabiju a ty půjdeš se mnou. No. Dobře. Dvoje. Pojď. Hej. Umři, tak pojď. Jo. Dobrý už. Prosím tě. Ne, to ti nedám. No. Pojď. Vem si tohle. Hajzl. Nechceš hlavu? Ale tohle ten je hustý. Počkej. To je dobrý, ty už jsi oblečený, to je super. Ten je hustý. Vem si hlavu. No, nechce. To jo, ten kostlivě si vzal hned. Pojď. Vem si to. Hajzle. Tak ne. A ty si to vemeš? Někdo z vás? Vemte si to. Hej, oni to nechtějí, ty zombíci vůbec. Ty. Mě ignorují úplně. Pojede zpátky. Tak. Pum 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 pum. OK. Ty mě takhle budeš sabotovat. To zapomeň, kámo. No, pojď. Ne, šup. No, bože, tak toho. No. Jeď. Schořet nemůžeš, ty jo. Tak, já se rychle nějak... Myslíš, že to dojedeš? Tak, jo, super. Jedeš? Ne! Hajzle, počkej! Jsem ho hitnul, dobře. Pocah. Okej, to je v pohodě. Ale on už mě ani nehituje. Už to vzdal. Já myslím, že dojedeš. Takže rychle, už tam pedli. Sakra. Co jedeš? Ty mě... Super. A... pryč. Zábradlí a tady bude toto. Ano! Smula. Jo, takže... George Schoolny, tak. Super a ty mě nejpokoj. Hej, nazdar a mám to. Super. Ty kráso, dobrý. Výborně. Jo, počkat, já vás můžu zapojit už vlastně, počkej, abych sem nemusel líst 80 tisíckrát. No tak. Hop. A ne. Hoj. Jo, mě si nevšímej, prosím tě, já jsem tady jenom obsluha.
Tak, děkuji, děkuji. A ještě, a děkuji, jsou dobrý. Tak. Výborně. Teď tohle můžu, tohle kravinu můžu zbourat už. Super. Je pravda, že tyjo, kdybych tam měl třeba vidra, ale to jako nevím, jak bych ho dostal s nedrusem. Víš, taky by to možná šlo, ale nejsem si jistý. To bylo dobrý, tyjo. Ale co už. Tak, hurá. Hurré, hurré. Ale za chvíli bude odloj, takže tam budou chlapci, tam budou to. Ještě ne, za chvíli vyjedou. Dobrý, to já už si uklidím potom, až stopnu nahrávání. Tak pojďte, hoši. Pojďte, máte super střechu, tak teď už to bude bez problémů. Tak. Jedem. Jedeme, jedeme, už jedou. Oh yeah. Tak jsou tam oba. Akorát, že ty armor standy byly vidět trošku líp, protože že jo, jakoby stály, oni tam sedí, ale co už, tím se nedá nic dělat, mám je tam. Doufám, že mi nezmizí s nějakým záhadným způsobem, se to občas stane, no, uvidíme. A já myslím, že to je všechno pro dnešek. Všechno funguje jak má, super, mám tam dva moby. Tak jo, přátelé, děkuji za sklíknutí, doufám, že se vám ta finální verze tohle odloje líbí. I s tou střechou, teda i s tím zdobením. A my se uvidíme příště, už příště budeme dělat něco jiného, nebojte. Ale myslím, že i dneska to bylo zajímavé to chytání, to byla hlavní náplň. Vše jsem splnil, takže mám tam už moby. A taky jste si psali, ať to dělám na kameru, takže... Proč vám nevyhovět. Takže my se uvidíme příště a mějte se moc fajn a mějte krásný zbytek dne. Ahoj.